Ahoj, vítáme vás zpátky u druhé mapy zápasu Grand Finale Gigabyte Counter-Strike 1.6 ligy, tady na Playzone. V první mapě jsme viděli tým Esuby, který vyhrál přesvědčivým výsledkem 16-9 proti Neofightům na Tuscanu. Neofighty jakožto poražení si vybrali jako svoji mapu, na které se pokusí srovnat stav zápasu na 1-1 The Train. Právě teďka se nám hráči připravují na nože, takže uvidíme. Esubu už jsme dneska na trainu jednou viděli, podala... Esubě prostě ten train zatím tady na tom turnaji asi sedí, viděli jsme jednou hrát a s přehledem. Podala super výkon proti Extatus, takže uvidíme, jak se jim bude dařit teďka. A my se jednou pojíme... A koukám, že my se nepodíváme na nože, protože 1.6 má pravděpodobně jiná trochu pravidla, než jsme zvyklí z Counter-Strike Source. Takže hned jsme v prvním kole a hned vidíme Oskara, jak se snaží piknout někoho na malém plentu. Neofighti si pravděpodobně vybírali stranu. Ale Icewest dokázal... Ježíš, jako velmi dobře vytáhl spodní plent, ale potom Arsas se velmi rychle stáhnul, dostal hlavu. A navíc Arsas dostal hlavu a ještě v tom granát, to znamená, že teďka je výhoda v rukou Esuby. Která se dokonce i položila, takže bude pro Neofighti velice těžké. Navíc Genius, další frag, takže situace je Genius, který tam do paty ustřílel jednoho z hráčů Neofightů. A nehodlá s tím přestat. Neofighti to teďka budou mít hrozně těžké. Tak a poslední Pepe, který chyce na tu silu, dokázal sám vyhrát první kolo, ale tady už by opravdu musel předvíct něco neskutečného. Se čtyřma životama se Pepíkovi nepodaří zopakovat to, co provedl na Tuscanu. Tam jenom připomeneme, že po prvním skóre měl, teda po prvním kole měl skóre 5-0. Koukám, že na to i přišel, snaží se spíš utéct, zkusit si vydělat nějaký fragy. A dokonce to zabila bomba. Takže relativně lehké kolo pro Esubu, šla na dolní plant, první frag rozhodl. A teď pravděpodobně uvidíme opět klidnou, rozvážnou hru Esuby. Pomalá antéka. Žádný spěch, tady ty kola už vidíme, že se to podařilo Neofightům prohrát na tu stranu. Esuba většinou jednu stranu mapy vytáhne, teďka to bude pravděpodobně střed a šestka. Protože Esubáci měli velmi dobrý spawn. Takže je možné rozběhnout jak malý žebřík na šestku. Jackal scoutuje na středu, snaží se zjistit, kde se nachází Neofight, hráče Neofightu. Kde se nachází hráče Neofightu, zjistil už Oskar. A zbytek šestku na ruskou, v pohodě si jdu pro hráče Brooklyn. Viděli jsme Jiryho, narval do pusy Galil, Pepíkovi. Tak situace 3v4 a já si myslím, že Neofighti se akorát pokusí získat nějaké zbraně, ale Jackal je rozhodně proti. Se ani pravděpodobně to se jim nepovede, i když Zero jde teďka velmi hezky dozad. A já si myslím, že Esuba bude tahat přes šestku zpátky, aby prostě neriskovala právě tuto situaci, kdyby mohla ztratit. Já si taky myslím, že Esuba se bude vracet teďka právě, aby nezabila bomba, kterou už mají nějakou tu chvíli položenou. Vidíme, že Trpaslík čeká. Trpaslík čeká na CB startu, Zero Fesu. A ono to vypadá, že Esubáci se rozhodli jít přes šestku. A Zero jste šli na šestku. Akorát jeden, myslím, že Jiri to byl USA, no byl, a Zero ale... se nakonec stihnul ještě vystřílet defendra. Vypadá to, že Zero nestihl vzít zbraň. Takže Neofighti dokázali v tomto eku získat jeden defender, uvidíme, jestli jim to pomůže. Vyhrát kolo. Já jsem si nebyl jistý, jestli ho Zero stihl sebrat. Uvidíme, kam ho vyšlou. Tak Zero se rozhodl brát sám spodní plant. Je to odvážný, ale to takový, že se to dalo čekat. Vylíš tedy. Čekají na velkém plantu, snad pro nějaký frak. Tohle by mohlo být zajímavý, protože Oskar má zase proti eku snipu. Což se ne vždycky vyplatí. Se občas nevyplácí, ale teďka to vypadá, že... Tak uvidíme, kde by tady měl být Zero. Víme, jak zahraje Zero, který je na plantu schovaný. Zabíjí jednoho a bohužel to bylo taky vše, co předvedl. Teďka vidíme Oskara. Bohužel jeden frak je málo, když máte jednu zbraň. Oskar si hlídá záda. Oskar je teďka v takový jiný pozici, potřeboval by někoho, aby mu kryl záda. Tak Trpaslík dokázal zabít Jackala, ale Jackal měl jenom USPčko, takže to není žádná ztráta, ještě na zbraní. Myslím si, že Oskar hraje tuhle pozici zbytečně moc pasivně. Mohl klidně hrát trošku aktivněji. Nebát se prostě, když má to AFK, tak jít do toho. USPčkem by ho pravděpodobně nikdo nezabil. Trpaslík si našel svůj kalách, ten už nikam pěchat nebude. Trpaslíka, ten... A Icewest pokusí se ještě dostat o to skrávko. Ten už slaví co nejdál mimo nebezpečí svou novou zbraň. Takže Eka jsou za námi, uvidíme vlastně první buy proti buy. Oskar jen tak zachránil snipu, 7 HP mu zbylo. Tak a Esuma má dobrý spawn, uvidíme, jestli se Oskar rozhodne naskočit střed. Já si myslím, že Oskar společně s Dukem poběží middle.
Vypadá to, že Duka vyšla na šestku a sám zkusí skočit. Tak ne, tak. Tak nakonec ne, nakonec se dobře. Duka na Bejdo jsme trefili, ale Oskara ne. A dostal mnoho flešů. Proskáče nám Duk na velký žebřík? Duk se snaží neustále flešovat kolem sebe. Na šestovým vlaku. Jedej mezi tím, vyběhl malý žebřík. Na to, že esubáci zasmoukovali celý horní plent. Už vidíme, že Oskar se zapojil do boje. Oskar se zapojil z malého žebříku. Vlastně byla pěkně dobrá taktika, dva střed, tři malý žebřík. Teďka od Neofightu přistál velmi dobrý smouk před plentem. To znamená, že esubáci nemůžou plentnout, ale vzhledem tomu, že už jsou na ruský. Vzhledem tomu, že už jsou úplně rozběhaný po celém plentu, tak už to bylo takovej smouk. Asi to přišlo pravděpodobně pozdě. Je pravda, že Neofighti nemohli tušit, jaký budou mít spawn esubáci. A Esuba opravdu na nic nečekala, první baj zkusili ho rozběhat, vyšlo jim to. No a teď opět eko proti sobě. Mně to vypadá, že Neofighti mají velmi špatný spawn proti nejlepšímu esubáckýmu a to se jim bude hodně blbě bránit. Navíc Duke to flashoval opravdu dobře. Jeden flash proti sobě, jeden flash na lokomotivu na čtyřku. Duke ačkoliv tam dostal 3 nebo 4 granáty, neviděl vůbec nic, byl zasmoukovaný dokonce. Tak vlastně dokázal se v té drobné chvilince, co viděl, zorientovat, vyskočit na žebřík vlaku, flashnout směrem k malému žebříku. Což vlastně vidíme, že trpaslík přišel přes svého kalacha. Trpaslík neudržel svoji zbraně, máme tady opět eko. Možná deko, pokud se rozhodnou neofighti risknout. A u trpaslíka vidíme deko. Koukneme se na trpaslíka, co dokáže se svým desertem vymyslet. Vidíme, jestli se mu podaří někoho zabít. Vidíme, jestli esubáci nahážou granáty do esa. Vypadá to, že zatím ne, jenom vyhodili nějaké fleše. Koukneme se, jestli se Oskar zase nic nečeká a hned z malého žebříku se snaží kontrolovat plen. Oskar teďka zjistil podle vyhozeného granátu, že tam opravdu někdo je. A Duke dokonce zjistil ještě líp, že tam někdo je. Pravděpodobně Duke a ještě Jiri spolu vyběhli šestku. A zlikvidovali tam veškerý odpor. A teď úplně jak než v předešním zápase, snaží se rychle do nich jít agresivně. Opravdu zvolili agresivní styl, zatím jim to sedí. Uvidíme, jak to dokážou Neofighti odpovědět. Teď mají velice dobrý spawn. Myslím si, že Neofighti by teďka měli dopředu. Určitě by museli, měli by to zkusit jít na blízko. Jestli půjdou podle spawnu, asi jo. A vidíme, a jste na malém žebříku. Tak. Pěkný flash do esa. Uvidíme, jak se mu to podaří ubránit. Tahle pozice mi nepřijde úplně nejideálnější na to, vzhledem k tomu, jaký měl SS spawn. Jaký SOBA zvolila rozestavení, SOBA zvolila postupný útok na malém, to vypadá. Tak, koukneme se, kde je na malém plentu. Zero, zkouší to tahat a tady uvidí, teď rozhodne tato situace. Zero se rozhodl... Velice pěkně. Zero se rozhodl vykraučovat a to mi přišlo, že možná nemusel dělat, mohl zkusit vyběhnout rychle. Zkusil to pěkně, myslím si, že to mohlo vyjít, mohlo to vyhrát kolo, ale mohlo to i dokonce prohrát a protože to se právě stalo. Zde zase tady mám situaci 2v4. Esoba prostě stále jede na tom vyhraném deku z Tuskanů, tam se chytla a od té doby nepustila kolo. Opravdu hraje pěkně, na nic nečeká. Akceptuje menší zpoždění turnaje, snaží se nám pomoct, Rašema. Vlastně esobáci nám tady způsobili takové malé zpoždění v přestávce mezi první a druhou mapou. Čekal se nám, někdy zapomněl venku. Ale teďka se pravděpodobně hráči Esuby za to snaží odčinit. Tak a stav je 6-0, Neofighti může rychle začít dávat body. Abychom mluvili trochu vážněji, tak nic není rozhodnuto. Vy vedete 6-0, stále můžete prohrát 9-6. Tak Neofighti opět deko, už ohraná písnička celkem. Neofighti jsou ve strašně špatné situaci, většinou to vychází tak, že když už si Neofighti ušetří na zbraně, tak esubáci je vystřílí úplně v pohodě, že většinou ztratí jednoho nebo dva hráče maximálně. Tak tady Arses konečně otevřel. To je vlastně sice první výhoda pro Neofighti, ale hned byl stresován granátem od Geniuse. Situace 4v3 a to by se Esuba měla pohlídat. Teďka vidíme jakou mašinku Neofightu, která se snaží sehnat Oskarovo avko. Která bude slízet malý žebřík, uvidíme, jestli se tam někdo kreje. První, kdo to zjistí, bude Zero. Že Genius pokračuje ve svém huntu po mapě. Tak a Zero má plán určitě. Konec plánu. Bohužel Jackal se rozhodl, Zero se tam někde minul s Jackalem. Tak a Pepe si zkusí se nad nějaký zbraně, ale bude to mít určitě těžké, protože teroristi jsou úplně vzdálení. Dá se, že jedině, kdyby tam Jackal... ani Jackal tam neodskáče po výbuchu bomby, protože se rozhodl jít hledat poslední CTčko. Pravděpodobně jej nestihne najít, ale... Pepe, pravděpodobně si jít do toho bránce padl. Pepe má jediný cíl a to zbraní, ale nějak to neodhodl ze vzdálenosti od bomby a... A další kola pro Esubu, stav 7-0. Koukneme se na skóre. Jak jsme na tom, tak esubáky jednoznačně tahne Iri.
který už i od Tuskanu opravdu hraje tady ten turnaj na prostý pohodě, dává co má. Za to u Neofightu je to bída, sice jsou krásně seřazení 4-3-2-1-0, ale to je tak jediné, co je na jejich skore hezkého. Tak a tady vidíme takový polorychlej, polopomalej rozestavení, ale Oskar z malého žebříku, jestli Oskar se nepletu. Dal do boku Arsase. A hned se rozbíhá šestka, prostě první strák a hned se běží. Tak Pepík si koupil Avko, ale vzhledem k tomu, že dozad už mu běží snad dva nebo tři esubáci. Duke a myslím, že ještě je Jindra, uvidíme. Tak uvidíme, jestli Jere dokáže zabít Avko na schodech, nedokáže. Jiri teďka nabíhl dozad trpaslíkovi, já nevím, jestli spolu Neofajti nemluví, nebo jestli tím nepočítali. Nebo prostě to nestihli nahlásit, byla to opravdu rychlá situace. Situace 2v3, bomba tiká a Neofajti saveují. Možná, to je jediný rozumný řešení tyhle možná, situace. Možná, že iSpace s Pepíkem řekli trpaslíkovi, že mu krejou záda. Nějak, ale vzhledem k tomu, že opět oba dva na jednou házeli granáty, nikdo nekoukal, tak Jiri toho perfektně využil, proskákal trpaslíkovi dozad, tam ho rozstřílel. A já si myslím, že stav začíná být poněkud už nebezpečný pro Neofajti. Jestli začnou brzo dávat kola, tak se můžeme učet i rychlého zápasu. Bavili jsme se o tom, že train je hodně CT mapa, no a Neofajti nám to se tím nepředvádějí. Takže Neofajti se prostě nemůžou chytit, oni určitě umí zahrát dobře ten CT, hrajou ho fakt pěkně, ale osoba je prostě rozjetá. Teď možná je čím dál tím těžší dát nějaký to kolo, než dokázat ubránit. Neofajti by potřebovali dát 1-2 body, aby se chytli v řadě, protože jsou na tom špatně i peněžně. Tak tady vidíme, že Oskar půjde asi nejspíše na malý šipřík opět zkusit rychle sávkem někoho vyknout. Tady ten spawn vychází. Přesně tak, na nic nečeká. Vidíme, že jde rychle a dostal možná dokonce flash od teammatea, ale teďka jde perfektně na Pepíka. Já si myslím, že opět, Esuba po 20 vteřinách jsou na plentu. Esuba má po 20 vteřinách dobitý plent, to je velká změna oproti minulým dvou mapám, co jsme u Esbáku viděli. Tak koukneme se na pozice tato. Zero zkouší ještě něco vytěžit z toho, že Zero, ale to mít Zero, velice těžké. Zero ten první útok Esuby přežil schovaný na šestce, teďka Trpaslík srovnal na 3v3, takže nic není ztraceno pro Neofajty. Myslím si jistý, jestli má Esuba bombu. Vzhledem k tomu, jak stojí Zero, tak si myslím, že jí hlídá, ale už si na něj proskákal Oskar a teďka Trpaslík podle mě měl Jiriho zabít. Uvidíme, jestli iSpace dokáže dát situaci 1v3. No, vzhledem k tomu, myslím, že jak se to iSpace rozhodl rozfulit, tak mě přišlo, že ani nějak nepočítal s tím, že to vyhraje. Je pravda, že na něj koukal Oskar sávkem. A situace 9-0. 9-0 to už... To už je nejvyšší čas začít to zabíjet. Uvidíme, jak bude zabíjet. Oskar si myslím, že zase na nic nebude čekat, bude si malý žebřík závkem nebo troj. Zase štráduje na malý žebřík. Na malý žebřík. Tohle je ten spawn, kdy pravidelně zabíjí jednoho z hráčů. Ale konečně Neofajti využili dobrého spawnu a Arsa si pro něj došel. To ještě v 10. kole. Uvidíme, jestli dokážou tuto výhodu v podobě jednoho může ještě využít ve svůj prospěch a vyhrát konečně první kolo. Koukneme se, kde je na spodním plentu, protože spodní plent bude... Sobáci teďka se udělali chytrou věc, nechtějí nic komplikovat, když už jsou naládovaný před spodním plentem, tak ho zkusí vyběhnout. Vidíme, že Trpaslík má docela dobrou pozici, já jsem zvědavý, jestli na něj někdo skočí ze zhora. Vypadá to, že asi ne. Vypadá to, že tady je první kolo pro Neofajty. A je to tady. Situace 1v5 pro Duka. Vítáme Neofajty v tabulce. Tak, situace 9-1. Esuba určitě nemá problémy s bájem. Sekunda na tabulku, tak stále Jiri první, Duke za ní. Dohání ho Duke, 16-4, máme pěkné skóre za teroristy na trainu. A teďka uvidíme, jak Esuba zahraje, protože kdyby se teďka Esubě podařilo vyhrát kolo, tak Neofajti jsou až do konce zápasu ve straně, nebo do konce strany. Tak Esuba poprvé vlastně zvolá ten svůj pomalejší. A teďka Genius zaváhal, mohl tam zabít pravděpodobně Zera dozad. Ale v první chvíli jako by byl překvapen, že kouká na někoho, kdo po něm nestřílí. Koukneme se, Pepík si našel dobrou pozici, Jiri na velký žebřík. Jiri má taky relativně dobrou pozici, ale má 6 životů, jestli se nevětou, už je poslední. Ten poslední s bombou 6 HP, tohle by si Neofajti neměl určitě nechat pojít. Završuje hat-trick v tomhle kole. Stalo se to, co jsme říkali, Neofajti se pravděpodobně chytli, dokázali vyhrát dvě kola v řadě. Vidíme, že se chytli, protože chceme vidět nějaký pěkný zápas, co se suší a patří na grand finále Gigabyte ligy. Vidíme, že už konečně začali běhat. Hnedka jdou mnohem sebevědoměji dopředu. No, že čekal Oskar se z malého žebříku,
Bez Avka zkouši... se rozhodl vyměnit Avko za Kalach. Hasova to zkouší více rozběhat. Místo statického Avka zkusili zvolit Kalachy a... 4v4 bomba položená, uvidíme, jestli neopatě dokážou. Oskar teďka měl velké problémy s tím, aby zabil Zera. Duke pěkně pokračuje ve skvělém výkonu na této mapě. No já si Arsa myslím, s Avkem, koukneme, jestli ještě něco dokáže. Arsa s Avkem bude mít velký problém něco dobít. Ale jedej si ho. Arsa žádné problémy. Věž, tak Jiri mu vlastně vyjel na vlak, Arsa to vůbec neviděl. Jednoduchý frak. Tak. Jede Oskar vlastně vrátili převahu na hru osoby a uvidíme si. Stav je 10-2. Já se dovedím tvrdit, že Neofighti jsou opět v tristní finanční situaci. Neofighti mají tečkom buy, ale bude to takový fam asi M4 bez granátů. Budou rádi, že budou mít nějaký granáty, viděli jste, jak dlouho nakupoval trpaslík, takže pravděpodobně tam řešil, co vůbec tam může naklikat, nějakou vestu pravděpodobně asi ani nemá. Ale opravdu si mluví ten v zápase a... osoby, na nic nečeká, vybíhá 2-1-2. Ale Arsas teďka zabojoval na šestce. Takže Arsas měl takovou poněkud netradiční pozici, stál před těmi, až před bednami. No ale Genius už zase jde dozad. Jako ostatně chodí celou dobu v tomhle zápase. I teďka i ten flash není pro ní nějaké velké nebezpečí, protože o něm nikdo neví. A další frak dozad. Pokračuje, situace 1-2. Už to začíná být poněkud zarážející, že si to Neofighti neřeknou. Tak, Neofighti vlastně tohle jsou ztráty dvou zbraní a bude to těžké nakupovat. Zase tolik peněz nedostávají, aby si mohli dovolit ztrácet 2-4 zbraní zbytečně za to kolo. Ale stav je 10-3, uvidíme, jestli ještě dokážou něco s touto mapou udělat. Pravděpodobně Esuba si dá eko na poslední kolo, pokud dnes... I když asi jsem tam viděl zbraň. Asuva si myslím, že teď zkusí rychle dolů. Vidíme, že Oskar pravděpodobně vyflešuje a... Neofighti začne běhat podle spawnu. Asuva vycítila šanci, jedna šla dolů, tam bude jeden. A teď už to bude hrozně těžký dobít. Tak a to je prakticky vyhrané kolo pro Asubu. Teď bych chtěl možná i pochválit toho, kdo říká taktiky u Asuvy, protože tohle je přesně jak se má zahrát. Donutit chodit podle spawnu Neofighti a pak jim jít dolů. Já si právě myslím, že... Tohle byla chyba Ice Westa, který pravděpodobně si neuvědomil, že Suba má velmi dobrý spawn. A házel první smoke a ne flash. Takže kdyby nabíhal na tu trojku s flashem, tak pravděpodobně se tohle nestalo. Tak, Oskar si připsal poslední frag. Stav 11-3. Neofighti si nebudou moc mít zbraně na poslední kolo, bude to deko. Neofighti budou rádi, že si koupí deagly. Přesně tak. Maximálně nějaký famas, jeden, dva. Víc ne a... Kdo mě to zkusí vytáhnout něco, protože nemá cenu čekat s desertama, to Avky, Avka, Kalachy na dálku, to se nepřestřílí. Reálně hrozí, že Neofighti prohrajou rozdílem 11 bodů. Tak Genius, pořád to počkal si, na nic tam nespěchá, přes flashe, do deka, tohle se v klidu, jestli by vyplatí prostě nespěchat. Pojď si vyhrát 12. Genius, že Genius opět sedí si u velkého žebříku. Tak, Zero se ještě zkouší. Tady vidíme frontu. Menší frontu na žebříku, ale fronta se vřešila. Ještě Ice West tam stihl. Tak a poslední Zero, 5 HP proti 3. Zero má teďka těžký úděl. Ale Zero to zkouší proti dvou, ale Genius už odvrátil hrozbu. A stav je 12-3. Ale třeba je velmi blízko titulu. A já si myslím, že Esuba prostě od toho Tuskana dala to deko, tak hraje úplně jinou hru, prostě věří si, nabíhá na ně, nenechá ani čas na nic, prostě hraje fakt pěkně, tak jak se sluší od české jedničky. Je vidět, že se snaží dokázat, že opravdu prostě má být na vrcholu a má to být nejlepší tým. Že už jste tady zmiňovali, že Esubu provází nevyrovnané výkony, možná, že kluci šli konečně do sebe a rozhodli se, jakoby, že po tom nepovedeném mečer, zejména, že ti ukázat, tak a tady že ještě nepatří do starého železa. Hned rush Eso. Zero zavolal, pojďte to rozběhat. Uvidíme, jak se to vyplatí. Genius dostal hlavu, má 40 HP. Ještě hodil špatné Hčko. Esubáci jsou teďka ve velmi defenzivních pozicích. Nevím, jestli to Oskar vytáhl dozad na malém žebříku. Vidíme, že Duke vytáhl šestku. Uvidíme. A Jiri defuzuje. No, chystá se. Chystá se defuzovat, už to drží. Já si myslím, že tohle osoba zahrála naprosto dobře. To je nechala je rozběhat a pak si pro ně došli. Famozně zahrané od Esuby. Když se koukneme na tabulku, tak opět dva fragy Duke, dva fragy Genius. Dva fragy Genius, jeden Oscar, který pravděpodobně přišel dozad ze spodního plantu. A bez problému si vlastně toto kolo pohlídali.
Vlastně bylo to i čisté kolo, když se podíváme. Žádný frak. Zvláštní, že na ofeti položili, ale... Vypadá to, že uvidíme nějakou rychlejší taktiku dolů, ale nebo přes malý žebřík. Já si myslím, že... Tak rychle si zkoukná... Neofajti nemají moc šanci. Vidíme, že sice mají připravené granáty, ale na spodním plentu má... Na spodním plentu je Duke, na blízko... Spodní plent beru do kříže Jackal a Duke. Takže... Pravděpodobně Duke teď... A možná je tam i Oscar. Oscar byl na nule. Takže Jackal byl na 600. Přesně tak, Duke trojka bez problému, vyhraný jako, jestli se teda... Mají bombu. Náhodou Pepe nezblázní. Pepek dostane dozad, tak nedostane dozad. Ještě ho dokázal zabít Jiri a... Takže situace je 14-3. Suba se blíží k postupu a... To je zajímavé, Neofajti by teďka měli nakoupit. A co, pro ně je to díky bohu, že... Díky bohu pro ně, že položili první kolo, protože mají na zbraně. Ale pokud chtějí vyhrát, tak teď musí dát všechny kola v řadě a... Arsas nám šupají na malej žebřík, pro mě zkusí to, co dělal Oscar. Aha, přesně a to se nám povedlo. A podařil jsem otevřít prvním fragem, uvidíme, jestli to Neofajtům bude platné, jestli náhodou nepřijde salva. Jiri mu tam někud nešťastně naskočil, přímo do krosu. Tak Oscar dokázal vyrovnat skore. Ale vidíte, že teďka Arsas, ačkoliv si dobil perfektní pozici, tak se musí krýt záda, protože... Ten terorista, který kryl záda, tomu se to nepovedlo a subáci... Neofajti, i když prostě dokázali otevřít, tak pak byli strestáni, okamžitý mají pěti fragy a konec kola. Tam vlastně Oscar okamžitě reagoval na ten frag Arsase. A na nic nečekal a běžel dozad. Okamžitě běžel a viděli jste, jak se Arsas musel otočit a nemohl pokračovat. Tak a teď tady máme vlastně kupu matchpointů. A já si myslím, že pozor otázka času, kde je Suba pro mě. Jasný. A dokonce si myslím, že to bude tenhle, protože Neofajti nemají peníze. Vidíme Icesta, který je v permanentním flashi. A dokonce z trojky běh až dozadu. Tak Arsas dokázal zabít Oscara. Jenomže ještě tam... Na malý žebřík zkusit ještě z dálky něco, trpaslík skláka. Kde už pravděpodobně bude čekat Jiri. V nějaké pozici. Tak možná ho najdeme na velkém žebříku. Tak uvidíme trpaslíka jakožto jedinou hráče s Gunem momentálně v řadách Neofajtů, jestli no a dokáže někoho vydat. Já myslím, že trpaslík si myslel, že jeho kolega háže smoke. Asi ho překvapilo, že vyletěl flash. Tak velice aktivně to zkouší, ale Jiri Jackal zpoza plentu. Neofajtu zbývá poslední hráč. A... Tak a teď Icewest, Neofajti se v konce už i odpojili, jak vidíte. Neofajti se odpojili, ani nepočkali, až jejich spoluhráč dohraje kolo. Takže můžeme rovnou už zabírat, že výsledek bude 16-3. Vyhlásit, že prostě Suba vyhrává, poráží Neofajti 2-0 na mapy. A ačkoliv Neofajti vyhráli základní skupinu, hráli velmi dobře, tak... Tak Esuba zapla prostě na playoff. V grand finále Esuba jednoznačně zapla na plné obrátky. Já pořád si myslím, Arsas ještě kosmeticky upravuje svoje skóre, ale tak si nemyslím, že se mu podaří například to kolo vyhrát. Bylo to zajímavé, kdyby to vyhrál. Bylo to zajímavé, kdyby to vyhrál, ale... Ale Esuba rozhodně... Zabíjí Icewesta, stává se vítězem druhé sezóny Gigabyte ligy v Counter-Strike 1.6. My za chvilku vám přineseme přímý přenos předávání výher, včetně rozhovorů s kapitány obou týmů, doufáme. Takže my, abychom nezdržovali, tak předáme slovo chvilku do studia reklamám a upoutávkám a za pár minut se uvidíme zase.